Dobrý den, dneska je sobota, 10 hodin dopoledne a začíná den otevřených dveří v Černínském paláci a já teďka půjdu symbolicky otevřu slavnostní vchod Černínského paláce a uvítám první návštěvníky. I live just around the corner at the moment in Uvrov, so this building is being very close to us, but very significant to interested in foreign affairs and international relations. Takže opravdu je to jedno z nejhezčích vůbec jako návštěv, který jsme měli kdy. Výborně zorganizovaný a moc se nám tady líbí. I hodně toho bylo otevřeného a je to fakt pěkný. Jako no. Musíme pochválit.